Přátelé, jelikož je venku pochmurný počasí, myslím si, že dozrál čas na nějaký další parádní video. V minulém dílu jsme skončili u zatčení a uvěznění Radovana Krejčíře, s kterým to v druhé polovině roku 2002 nevypadalo vůbec růžově. Krejčíř byl policií obviněn, že nezákonně připravil brněnského podnikatele Jaroslava Bublu o 6 milionů korun. Krejčíř byl následně vrtulníkem transportován do Brna, kde bylo rozhodnuto o jeho vzetí do vazby. Losové pražské mafie mohly začít spřádat plány na Krejčířovo vykoupení. Ten měl však svůj vlastní plán, který rozhodl o tom, že vše nakonec bylo úplně jinak. Jak to dopadlo, se dozvíte v novém videu na kanále Top Témata. Ale ještě než začneme, pokud jsi tu nový, nezapomeň dát odběr tohoto kanálu, aby si měl klid, že ti už neuteče žádný další video. Tak díky moc a můžeme jít na to. Jak jsem zmiňoval v minulém dílu, Krejčíř na tom nebyl vůbec dobře a hrozil mu několikaletý kriminál, což byla jeho noční můra, kterou nehodlal dopustit. Jelikož byla stanovena kauce na jeho propuštění na tehdy rekordních 28 milionů korun, rozhodl se Krejčíř jednat. I když se může zdát, že 28 milionů pro něj nebyl žádný problém, tak snadné to nebylo. Z vězení se k ním mohl dostat jen velmi složitě, pokud vůbec. Přesto vymyslel efektivní plán, jak se k ním dostat. Vzpomněl si na svého známého z pražského podsvětí Jaroslava Starku, který mu dlužil na směnky skoro 70 milionů korun. Došel k závěru, že přišel čas si dluh vybrat a že s tím nebude mít Starka žádný problém. A zde opět přichází na scénu Krejčířův otec Lambert, který se krátce po zatčení syna vypravil do Prahy. Kriminalisté zaznamenali schůzku v hotelu Ambasador mezi ním a Jaroslavem Starkou, jehož měl Lambert, na pokyn svého syna, požádat o vrácení půjčky a peníze pak použít na složení kauce. Existuje několik variant událostí, které se staly po této schůzce. Podle jedné z nich se Starka rozhodl, že žádné peníze Káčkovi vracet nehodla a Lamberta unesl. Pražská mafie předpokládala, že Krejčíř se z vězení dlouho nedostane, a tak se pokusila situace využít. Dále lze jen spekulovat, co se 15. října 2002 přihodilo. Nejpravděpodobnější možností je, že Lambert nevydržel psychický nápor a drsné zacházení od jeho věznitelů. Zřejmě dostal infarkt myokardu a zemřel. Je to však jen vyšetřovací verze, jeho tělo se totiž nikdy nenašlo. Jenže Ráskovci se tentokrát hrubě přepočítali a podcenili jednu z Krejčířových mocných zbraní, kterou byla armáda špičkových právníků. Krejčíř se dostal brzy ven, díky chybě justice, státního zastupitelství a soudu. Krejčířovo advokáti našli skulinku ve výkladu novely trestního řádu, která umožňovala dvojí výklad, a obrátili se tak na ústavní soud ze stížností a ten jim dal za pravdu. A Krejčíř se tak ke zděšení Mrázka a spol. Dostal ven. Zpráva o zmizení jeho otce ho znepokojila. Krejčíř tedy v únoru 2003 inicioval schůzku v hotelu Ambasador se špičkami pražské mafie. Policie o ní věděla a předpokládala, že tam dojde k vyřizování účtů. K velkému překvapení se však bosové začali objímat, plácali se po zádech a schůzka proběhla v přátelském duchu. Nicméně je velmi pravděpodobný, že již tehdy Krejčíř tušil, odkud vítr vane. Měl informátory u policie a pravděpodobně se dozvěděl o pátrání kriminalistů a zhromážděných důkazech, jako například Lambertovy hodinky nalezené při prohlídce Starkova domu. Jeho mobil zastavárně a monitoring signálu z mobilních telefonů. Došlo mu tedy, že nitky vedou k příbramským Starkovcům. Krejčíř nicméně věděl, že momentálně nemůže dát nic najevo, protože byl ve velmi složité situaci a Mrázek ho doslova držel za koule. Proto předstíral nevědomost a naivitu, čím si možná v té době zachránil i život. Krejčíř byl inteligentní a chladnokrevný. Věděl, že jestli se bude chtít v budoucnu jednou pomstít, musí tuhle hořkou pilulku spolknout. Přinejmenším do doby, než opět nabere sílu zdorovat pražským bosům. Kauza Lamberta Krejčíře měla dohru v listopadu 2006, kdy detektivové z Útvaru pro odhalování organizovaného zločinu zatkli kvůli podezření z organizování únosu Lamberta Krejčíře skupinu 8 mužů z příbramské skupiny. Starka byl zatčen zásahovou jednotkou přímo na dálnici D4 u Mníšku pod Brdy, kterou předtím policisté obousměrně uzavřeli po vjezdu jeho auta na dálnici. Nakonec ale Starkovi nepodařilo zmizení Lamberta Krejčíře prokázat a policie po 4 letech obvinění zrušila. Starka se domáhal 500 000 000 odškodnění od státu za neoprávněné věznění a poškození dobré pověsti, ale bez úspěchu. Zkrátka, jak se říká, není tělo, není zločin. Ale pojďme zpátky do roku 2003.
Mrázek se v Krejčířovi krutě přepočítal a z mužů se postupně stali nepřátelé. Zatímco Mrázek se soustředil na utužení vlády nad chemickým gigantem Setuza, který se měl stát top obchodem jeho života, Krejčíř měl už naplno rozjetý plán druhého útoku na státní podnik Čepro, který se měl stát jedním z největších podvodů jeho kriminální kariéry. Pojďme si ho vysvětlit. Kořeny kauzy sahají do poloviny 90. let, kdy státní podnik Čepro začal obchodovat se společnostmi Bena a společností Tukový průmysl Ostrava. Tukový průmysl od Beny přebíral do svého celního skladu, který si ovšem pronajímal v areálu Čepra, protože žádný sklad neměl, pohonné hmoty dovezené ze Slovenska. Toto palivo Bena dále rozprodávala, aniž by platila daň a clo. Nicméně papírově se jim dařilo deklarovat, že palivo je stále v zásobnicích Čepra a že k žádnému prodeji tedy nedochází. Prostě fiktivně tam stále palivo bylo, i když se prodávalo. V roce 2002 papírově převedla Bena tyto již dávno neexistující pohonné hmoty v objemu 264 tisíc tun na spřátelenou firmu Venturon Investment, kterou ovládal kdo jiný než Radovan Krejčíř. Jak jsem řekl, firmy dál vykazovaly, že pohonné hmoty jsou stále uloženy v zásobnicích Čepra. A teď přichází důležitá otázka. Jak to, že jim to procházelo? Tak se držte. Obchodním ředitelem státní společnosti Čepro, tedy společnosti, kde byla paliva uskladněná, byl majitel zmiňované společnosti Tukový průmysl, který firmě Bena paliva skladoval v areálu společnosti Čepro. Krejčíř pak koncem roku 2003 podal žalobu na Čepro o vydání pohonných hmot nebo zaplacení peněžního ekvivalentu, který byl vyčíslen na téměř 2,6 miliardy korun. Jednoduše jim tedy řekl, dejte mi palivo nebo peníze. Co na tom, že palivo už bylo dávno prodané a neexistovalo. V březnu 2004 soud žalobě firmy Venturon Investment vyhověl, a to takzvaným rozsudkem pro zmeškání. Zástupci Čepra totiž k soudu vůbec nepřišli. Vedení státního podniku totiž o řízení nevědělo. Krejčířovo lidé podle obžaloby podplatili 1 milion korun zaměstnankyni podniku za to, že soudní obsílky nezaevidovala. A v listopadu 2004 obvodní soud pro Prahu 1 nařídil exekuci Čepra. Na exekuci ale nedošlo, protože po jejím nařízení se vedení Čepra začalo intenzivně zajímat o pro ně neznámý soudní spor a podalo i trestní oznámení. Exekutora tak ve firmě předešla policie a ta zmrazila firemní účty. V lednu 2005 Městský soud v Praze exekuci na majetek Čepra zrušil. Podvod se tedy nepovedl. Nicméně, to ještě nebylo vše. Vrcholem všeho měl být podvod, který měl navíc vyvrcholit vraždou. Krejčíř chtěl využít Pechanův tukový průmysl. Tam měla přijít domluvená celní kontrola, během níž nastrčený celník zabaví falešné švýcarské franky v hodnotě přes 4,8 miliardy korun. Odůvodní to tím, že mají jít na uhrazení daňových povinností tukového průmyslu z předešlých prodejů, které postupně vyplavávaly na povrch. Poté, co celník zabaví falešné peníze, odehraje se jeho fiktivní přepadení na cestě, přičemž on zmizí neznámo kde v zahraničí. Tukový průmysl by tím umazal své dluhy státu, protože přeci celník je zabavil a ještě by se navíc domáhal další 2 miliard korun po státu, protože dluh byl 2,6 miliardy, ale zabavená částka celníkem 4,8 miliardy. Plán na poslední chvíli vyzradil policii jeden z konspirátorů, Radek Zvěrzina, nastrčený šéf společnosti Tukový průmysl, který měl na hladké zabavení peněz s korumpovaným celníkem dohlížet. Ten se obával o vlastní život a jak vyšlo najevo, zcela oprávněně. Skupina plánovala vraždu uplaceného celníka chvíli po přepadení a žádný odjezd do zahraničí se tak konat neměl. Zvěrzina se nakonec stal korunním svědkem v celém případu, který později vedl k odsouzení Radovana Krejčíře na 15 let v jeho nepřítomnosti, když už byl na útěku v jeho Africké republice. Vyprávění o Čepru uzavřu prezidentskou amnestii z roku 2013. Amnestie zastavila trestní stíhání doktora Martina Pechana. Díky amnestii bylo zastaveno také trestní stíhání s někdejším jednatelem firmy Venturon Investment inženýrem Pavlem Mazurem a magistrem Miroslavem Polčákem, bývalým předsedou představenstva společnosti Bena. Oba dva se podíleli na organizaci pochybných obchodů, o kterých jsme mluvili, které nakonec vedly k vytvoření fiktivní pohledávky. Vítejte v České republice, zemi neomezených možností. I když se tedy vrcholný podvod Krejčířovi nakonec nepovedl, i tak připravil se svojí organizovanou skupinou stát o další 100 miliony korun na nezaplaceném clu a DPH. Ale byla to taky labutí píseň tohoto zločince zde v České republice.
Vyvolalo to totiž sled událostí, které nakonec vyvrcholily v roce 2005 druhým zásahem v jeho vile a jeho útěkem na Seychely. Nicméně, i během tohoto období, tedy mezi lety 2004 až 2005, se stalo několik zajímavostí, o kterých si zase řekneme v příštím videu. Ano, tohle video mělo být poslední, ale téma je tak obsáhlé, že jsem se nakonec rozhodl sérii rozšířit ještě aspoň o jeden díl, na který se můžete těšit příště. Budu vám v něm vyprávět o nastrčených informátorech v okolí Radovana Krejčíře a o tom, jak dopadli. A taky o jeho finálním konfliktu s Mrázkem i politickou Smetánkou a i o jeho zatčení a následném útěku. Ano, o tom bude poslední díl této série. Myslím si, že se tady máme na co těšit. A mě to baví náramně, dávat dohromady všechny tyhle nitky vedoucí k objasnění toho, kdo to byl vlastně Radovan Krejčíř. Pokud to baví i vás, dejte mi prosím like a odběr se zvonečkem. Moc vám děkuju a budu se s vámi těšit u dalšího videa. Mějte se fajn.